všechen ten ruch a pohledy. Máte pravdu, drahá Adélo. A zatímco se tu tančí, císař diriguje Evropu stejně samozřejmě jako svoji vlastní rodinu. Opravdu? Já myslela, že je natolik zaneprázdněn válečným tažením, že na svoji rodinu už nemá vůbec čas. Má drahá, rodina je jeho strategie. Každý bratr jeden trůn. Tedy kromě Lysiena, se kterým si císař moc nerozumí. A každá sestra výhodný sňatek. Tak tedy, Josef je král Španělska, není-liž pravda? Ano, a jak říká můj manžel, král s knihovnou, ne s kordem. V Neapoli ho mají rádi, mluví jejich jazykem, ale ve Španělsku tam knihy nestačí. A Ludvík? To je král Holandska? Ano, tedy byl a snažil se být spravedlivým králem Holanďanů. Asi až příliš na vkus císaře. Nedávno rezignoval. Musel. Pak Lucien. O tom se mluvilo jako o chytrém mladém muži. A tvrdohlavém. Pomohl Napoleonovi k moci. Ale když přišlo na korunovaci a sňatky podle rozkazu, odmítl. Od té doby je stranou. A Žerom? Král Vestfálska. Uniformu na korunovaci si navrhl sám, s knoflíky ve tvaru hvězd. A prý má zrcadlo v každé komnatě. O tom se mluví víc než o jeho říši. A jeho sestry? Ty se do politiky také zapletly? Jeho sestry, každá je jiná a každá si musela najít vlastní cestu ve světě, kde vládnou hlavně muži. Elíza ta skutečně vládne. V Toskánsku vše řídí pevnou rukou. Paulína, krása sama, ale spíš pro portrét než pro vládu. A Karolína provdala se za Mirata. Dnes sedí na neapolském trůně. A o moc se s manželem dělí rázně. Hádky tam prý nejsou výjimkou. A bratr jí věří víc než svému slavnému generálovi. Povězte mi ještě o Napoleonových ženách. Slyšela jsem o krásné Josefíně. Josefína byla žena s kouzlem. Napoleon jí miloval. Ale když po letech nepřišel dědic, musel se s ní rozloučit. Marie Luisa, dar od vídeňského dvora. A příslib pokračování dynastie. Jak se říká, nové manželství, nový osud. Rakouská arcivévodkyně, to si musela připadat jako v pohádce. Jako v pohádce, Francouzi ji jako Rakušanku nepřijali zrovna vřele. Ale císař věděl, co dělá. A milenky? Ale Adélko, bez nich by Evropa nebyla tak barevná. Polská hraběnka Marie Walewská věřila, že když si získá srdce císaře, požije polské království. Eleonor, praktická Francouzka. První důkaz, že Napoleon je skutečně muž, jestli mi rozumíte. A Desiré, jeho první vážná známost. Když ji opustil kvůli Josefíně, postaral se aspoň o slušný sňatek. Maršál Bernadotte nebyl jen tak někdo. A teď z ní má být princezna Švédska. To je vzestup, drahá. Delikátní. Zajímalo by mě, co asi tak podávají na císařském dvoře. Zvěřinu na Madejře, kandované ovoce a sýry z celé Francie. Ale hlavně císařovo oblíbené kuře. Prý vzniklo po vítězství u Marenga, když kuchař improvizoval s tím, co měl právě po ruce. Víno, olivy, rajčata. Císař si ho oblíbil natolik, že se z něj stalo jeho šťastné jídlo. Hortenzie, když vyprávíte, mám pocit, že to celé prožívám. Má drahá, to přichází s věkem, tím správným manželem a pár pozvánkami ke dvoru. Tak, na Bonaparty? A na nás, které to představení sledujeme se šálkem čaje v ruce.